Adélko, co jsi tam našla? Co to máš? Kašičku? Kašičku mňam mňam? No, děláš binec. Ano. Co tam máš, co? Všechno to mamince pouklízíš? Mňam, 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 ano, mňam, mňam. Ty tam máš schované samé dobrodky, co? Mňam, mňam. A co tam ještě máš, Adélko? Co tam ještě máš? Je tam medvídek na tom obrázku? Pozor, pozor. Tam to dáš zpátky, no hodná, jsi hodná.